Protože je to fakt hustá hra a řekla jsem si, že se vám to ukázat, protože jsem hodně chvilku hodně dlouho cvičil, prostě, aby jsem věděl všechny prostě jako země skoro, tak budete hrál jsem dlouho. Já to neznáte, jestli to není místo, kde jste po světě. A je to hodně zábavný, takže dokud to video celý. Takže není na ty jazyk. Našem. No, vypisíme. Je nějakou třeba jako vlajku, nebo něco podobně. Je to tak. Na zastávka. Takovou nevím úplně na přesnou. Města všechny na hodně. Úplně jde tady v Rumovsku a Srbsku. To je nějak taky to město. No. Ale víme, že mají prostě stejný písmena jako my. Takže to asi nebude z toho. To jsem si pomnal, co to je tato Evropě. A to dělá takhle, když si máte na tohle. Když vidíte modrý, tak je to v Evropě. To ještě nejedno, protože můžu to být udělaný třeba, já nevím, z Evropy. A jsme třeba v Ázii. Jo. Jsem někde v Evropě. Já už mám můj guess. Někde jde mají stejný písmo. Jako my. Slovinsko možná. Někdo slovinsko, Slovinsko. Jako je to docela podobné, takže dám třeba tady a... A byli jsme v Norsku. No jo, o tom se nepovedlo, ale aspoň jsme nebyli někde v Itálii, doopravdy to bylo v Japonsku. Tak jo. Tohle už možná vím, to bude u Itálie. Nebo nějaký kus Francie. Které je blízko Itálie. Tak top. Kde tady kde jsou hrady? Vypadá to lehce jako Švédsko. Protoprštejnova. Ne, tady nejsou. Tady je hodně vlajek, ale nejsou tady všechny. Vidím tady, že to podle mě asi bude někde v té dále, protože taky, ale jaký má jazyk tady? No, to není normálně, taky jiný tohle. Víte ten Steinsko? To může být Švýcarsko, ale někde u ní Nizozemsko, někde tady. Tak to se ani počkej, víte co jsem, já jsem si říkal, že to je na svém polu, tak jsem si se, nebude Portugalsko, ale říkal jsem si, ne, to asi nebude. No jo, zatím na začátek to není moc dobrý. Co je tohle? Teď mohlo si tady napsáno. Ok, zase autobus by se mi hodil.
tam najednou hodně informací, že jsme na tom nejhorším místě. Žádný autobus, žádný. Tentokrát padl v Evropě, já se prostě kouknu. Jeden evropský auto. Druhý evropský auto. A jsem ty čtyři evropský auto. Mám jeden nápad, kde můžem být. A dám se ale víc času. Na detaily. Tentokrát podle mě jsme třeba jako kousek od Francie, kde ještě budu mluvit trošku jako španělsky. Ale zkusím někdo tady. To bylo dobrý. Dala jsme zemi? Jo, bylo dobrý. To bylo dobrý. Já možná vím, kde to už je, taky. Jestli tohle někdo neví, možná, někdo nemusí to vědět všichni. Ale tohle je před, já jsem ještě nic. Jo, na Evropě. Tak tohle je fakt lehký. Skoro nejvíc myslím do budoucnosti, že je tady a je to Česko. Pra. To přesný místo zrovna. Měl se vidět lidi, někdo tady. Je tady hodních mostů, ale někde tady dáme. Třeba jo, tak tohle se povedlo. Dobrý, do Česko. A byli jsme přesně 292 metrů od toho. To je tohle nejnormální fakt. To se nám fakt hodně povedlo. Tohle Rusko. Doufám, že to je podle vlajky. A dám se někdo tady. A byl to Nový Zéland. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like a uvidíme se do všechno a čus.